Tak tohle. Tak tohle. Ať si strčej soudruzi mimozemšťani do Undelmac. Nazdar lidi, Jarka Broky. Teda jako, hele přátelé, jedu řešit reklamaci. Jo. Včera jsem si koupila tady tuhle tu šurku. A ještě v noci jsem to zkoušela, místo toho, abych šla rovnou spát, tak jsem to zkoušela, zkoušela jsem to propovat s Yellowboxem. Samozřejmě, že to nefunguje, jo. Samozřejmě, že to nefunguje. A když jsem si pak podívala podrobnějc na nějaký další u jiných firem, další nějaký ty, tak tam to jasně popsali, že tohle není na propojení se zařízením přes 3,5 jacka. Když to jako tam, u těch mimozemšťanů, tam to psali, že normálně to ze zařízením jakýmkoliv propojíte přes 3,5 jacka. Kvůli tomu jsem to kupovala. Jo, takže to nejde, takže jim to tam jedu nacpat do chřánu. To asi teda dělají srandu ze svého mimozemského dědy nějakýho, jo. Ale ne z Jarky Broky teda jako. Že hned po kafi tam jedu. Po kafi. Nevlezl jsem sem s kafem, že jo? Nikde. Ačkej. Ty vole. To ne. Nechala na střeše celá Jarka Broky. Tak. Vyjíždím hned ráno, protože ještě není 8 hodin, otvírají v 8 hodin. Jo, a jedu vyřešit tuhle tu reklamaci, protože hele, za o to 3,5 tisíce. A budu chtít samozřejmě plnou částku vrátit zpátky. Žádný nějaký, jak, že jim zaplatím 200 za to, že to můžu vracet do 60 dnů. Prostě uvedli mě v omyl, jo, tak to zacáluju úplně celý. Já už fakticky nechci propadat nějaký skepci, že prostě neseženu mikrofon takovej, aby mě to na ten Yellowbox, aby mě to fungovalo prostě bez problému. Jo? Já tomu pořád věřím, že jednou přijde den D a že to bude prostě tak špičkový 100%, že to pojede bez nějakých šumů a bez nějakých takových dalších těch. Nejde o reklamaci, to je jasný, že mi to vrátí, že jo? Ale toho času, prosím vás pěkně, toho času, co strávím na tomhletom cestování, jo, to mi nikdo neproplatí. Já místo toho, že jo, přijela jsem v noci, k půlnoci jsem přijela z práce domů, já bych měla normálně odpočívat v pokoji, večko, jo, a ne se zaobírat takovýhle prostě věcma, no. Nefunguje, no, tak smůla, no. Pokus omyl, přesně tak, jak jsem říkala. Pokus omyl a to se nedá prostě nic dělat. Takhle to dneska funguje. Já už bych potřeboval, aby otevřeli normální klasický kšefty, abych si zajela někam do nějakého obchodu třeba s hudebninama prostě, jo, nebo prostě někde, kde dělají tyhle, jsou experti na zvuk, že bych tam přivezla ten Yellowbox a vyzkoušeli bychom to tam přímo tam, aby to prostě na to šlo. Protože na ten Yellowbox potřebuji mít mikrofon kondenzátorový, předzesílený, jo, a ne, jako to, já jsem si myslel, hele, ono to má jako vývod, 3,5 kaček, jo, to má, samozřejmě, ale jenom na sluchátka, a to tam právě nenapsali do toho, protože kdyby to tam napsali, tak jsem si to v životě nekoupila. A mě některý psali, teď nevím, kdo to byl, ale docela zajímavý postřeh tím, jak mě to dělá takový ty interference, víš, takový to narušování, takový ty šumy a tohleto, jak jste to slyšeli, jo. A mě jeden z vás psal, no teď nevím, který, já to tady teď se nemůžu podívat, ale docela zajímavou myšlenku, že by to mohla dělat jako elektroinstalace v baráku, jo. A že abych to vyzkoušela tím způsobem, že to nemáme pustit na ty dálkový mikrofony, že jo, co mám, ale jako nezapínat to do proudu, jo, ale dá to přes powerbanku, to všechno budu zkoušet, to se všechno bude zkoušet, protože to je docela dobrý postřeh, protože tady ta elektroinstalace v tomto bráku sice to
bylo před lety předělávaný podle, jako, tak, aby to splňovalo prostě tyhle ty normy, že jo, protože to je barák starý 100 let, jo, tak, takže tam byly, fakticky byly ty rozvody, tady jako poctivý rozvody, natažený v měji, hele, jo, a to, takže teď se to dělalo, někdy před 25 lety se to dělalo prostě tak, jak to má být, jo. Ale ty interference by mohly, člověče, taky mě napadlo, jestli to nedělají ty softboxový světla. Hele, existuje nějaký odrušení, jako proudový odrušení, že by jako ze sítě šlo do nějaký krabičky, kde by to se to jako nějakým způsobem odrušovalo a z toho by to šlo jako ven, to mě porete, protože tohle to já to nehovím, jo. Tomuhle tomu zase tak moc nehovím a jestli se v tom někde vyznáte, kdo měl tyhle ty problémy, že měl nějaký interference, že by mu tam něco šumělo a zařídilo se to jako tím odrušením. A hlavně mi tam nepište takový krávoviny, jako tam někteří psali, že jsem si neměla kupovat žádný YoBox, jo, a že jsou streamovací platformy, že jsou aplikace, které si můžu stáhnout zdarma a které můžu používat zdarma při jako streamování. Starou belu, prosím vás pěkně, jo, přečtěte si jak se tomu říká, no, podmínky použití, protože pokud mám profesionální YouTube kanál, jo, a mám ty videa všechny na speněžení, jo, a všechno je to prostě monetizovaný, já jsem firma, tak se musím řídit těma obchodníma podmínkama, protože oni za to chtějí peníze. Tam je jeden ten, co mám tu aplikaci, tu mám teda sice připravenou, mám ji staženou v telefonu, to bude dobrý, až pojedu někde na vejlet, jo, třeba například turné po republice, nebo to už je jedno, že budu moct streamovat tímhle tím způsobem, ale stojí to 5 kilo na měsíc, jo, anebo 4 000 na rok. A to musím zaplatit, protože já si nelajsnu na můj profesionální YouTube kanál si stahovat nějaký demo verze nějakých aplikací, které budu používat zadarmo, poruším jejich podmínky a YouTube, potažmo Google, mě potom dá nějakou sankci, protože oni si budou nárokovat u nich, že prostě tohle to používám jako na profesionální činnost a neplatím za to. Bacha na to, tam jsou, je dobrý číst prostě ty obchodní podmínky, ale to spoustu mladých lidí, jak jsem zjistila, tak to vůbec nečte, protože mi tam někdo napřed, když to nainstaluješ a můžeš to používat zadarmo. Houbeles, to není vůbec pravda. To jsou myšlenky, tohle to je, jak to prostě obejít všechno, myšlenky malých dětí, jo, anebo hloupých dospělých, který na to víceméně dřív nebo později, tak na to dojedou. Takhle, počkej, takže tohle to tady mám a jede se do paďous. Jedeme do paďous, teda do čertous, pardon, do paďous. Ticho! Počkej, já to nechci. Bylo 8 hodin. No, už jsem porušil autorský právo. Já to vůbec nechci, aby mě to tady hrálo. Jak se to vypíná do prdla, když to nechci, aby mě to hrálo. No. Tak, už to je dobrý. Jedem. No Jirka Brky, na tyhle ty technologie, to je kadet. Počkej, ty počkám, jestli se ty vrata zavřou. Vždycky čekám, jestli se vrátka... Jo, už se zavírají automaticky. Automatikulační. Tak jedem za tepla, nebo respektive za ranního kurupení, aby nebylo pak nějaký teplo, jo, protože čím je větší teplo, tak tím jsem víc naštvaná a to je potom jako malér. Tak, no hele, reklamacích jsem řešila za život spoustu, jo. A to mám taky, musím přiznat, normálně, že taky jsem trošku jako začátkem 90. let, když tady nebyly ještě žádný počítače, jo, tak jsme taky vyřešili tu reklamaci, prostě jsme přivezli pár televizí z Německa, jo. No a oni když nešli. A víte, jak jsme to udělali?
Dobře, do Německa to by bylo jako to, takhle nešli, pardon, ona nešla jedna, jo, ona nešla jedna. Nějaká na štorc, ještě jsem na štorc, ona nešla jedna jenom. A víte, co jsme dělali? No, jsme ji rozebrali a ten vnitřek jsme, jo, šli jsme do obchodu tady, jo. A to nebudu říkat kam, to je prostě, ale je to 30 let už zpátky. O Sony, jo, a nešla. Šli jsme do obchodu a koupili jsme ten samý typ. No a pak jsme ji vykuchali, hlavně kvůli tomu štítku, jo, celý jsme to přehodili zpátky. No a se švagrem, s tím druhým, co ho zastřelili, jo, bohužel, no. Tak, no to jako blbý přirovnání teďko. Jako. No prostě šli jsme do obchodu a sehráli jsme, oblíkli jsme se jako troubové, jo. Normálně on si vzal kulicha, já jsem si vzala beranici, jo, prostě aby jsme vypadali jak ty největší vidle, prostě neznají toho, no a ten prodavač jak říká, no, co to dělá? A ten švagr mu říkal, no nic to nedělá. No. A já jsem říkal, no, my jsme to strčili do zdi, jako do zástrčky. A ono to nehraje, no. A švagr říkal, no, my jsme na to zavolali ještě souseda. On je elektrikář, on nám spravuje pojistky a on říkal, že by to mala být nějaká lampa. To v roce 1990 nějaká lampa v polovodiči. Víte, jak byly dřív ty televize elektronkový, že jak se to začalo majznout, ale ono se to rozběhlo a tohleto. No tak jako prodavač na nás koukal a říkal, jo, nějaká lampa, jo, aha, tak to rovnou, a vyměnil nám tohle za novej kus, takže jsme takhle, to bylo snad jedinkrát, když jsem se podílela na nějaký takovýhle reklamaci, že jsem to prostě jako to, jinak už potom nikdy. A dneska je takhle ta doba, jo, prostě, že všechno je přes počítač, dneska se to nedá takhle ošálit. Dneska oni to všechno mají nakódovaný, jo, všechno tohle, to by se hned zjistilo, jo, nějaký takovýhle lumpárnac. No a jak, to jsou normálně spotřební, sakra, mě tam nějaký stín, tam mám, počkej, až se dostaneme do jiného úhlu, ten stín už tam nebude. Dneska už prostě se musí všechno dělat poctivě. A tak to má taky být. A když o to taky nejde, když to je spotřebák normálně obyčejný, že jo? To, prostě oni to vezmou a zase to odešlou zpátky. A jim o to vůbec nejde. A jediný, kdo na tom je škodnej, tak to je Jarka Broky, protože nad tím ztrácí tady ten svůj drahocenej čas, jo? Kdyby mohla teďkon ještě chrupat v postelmac, tak jede tam do Paďous. No. No tak jo, no tak hele, vyřeším, jo, a hlavně si tím nenechám zkazit den. A vy mějte taky krásnej den. Jo, Jarko, tak je to vlastně vlastně vždycky nějakýho fištrona. Čau.